Dobrý den, vážení přátelé. Srdečně vás zdraví tým C. Bechtan Piano Centra Praha, Lukáš Kalina a Petr Komín. Protože nás nyní nemůžete navštívit osobně, rozhodli jsme se, že navštívíme my vás. A to prostřednictvím komentované virtuální prohlídky našeho Piano Centra. Pohodlně se usaďte, připravte se a letíme. Vítejte v C. Bechtan Piano Centru Praha. Prodejna se nachází v Kateřinské ulici na Praze 2 a jedná se o prodejní a koncertní prostor s největší nabídkou akustických klavírů a pianin v České republice. Kromě značky C. Bechtan zde najdete skvělé klavíry a pianina české výroby V. Hofmann, které vyrábí firma C. Bechtan Europe v továrně v Hradci Králové. Skupina C. Bechtan je největším evropským producentem akustických klávesových nástrojů se značkami C. Bechtan, V. Hofmann a Zimmermann. Vedle akustických nástrojů u nás zároveň naleznete cenově dostupná hybridní digitální piana Casio. Protože mnoho z vás teď tráví více času doma se svými rodinami, proč tento čas nevyužít třeba ke společnému muzicírování? A to klidně i v noci. Ano, s naším systémem C. Bechtan Vario System, který na přání namontujeme do kteréhokoliv z našich nástrojů, můžete hrát i v noci, aniž byste rušili svoje okolí. Proto neváhejte a spojte se s námi třeba přes Skype nebo Facebook, kde vám poradíme s výběrem toho pravého nástroje pro vás. Jsme vám k dispozici každý všední den od 9 do 18 hodin večer. Těší se na vás Lukáš Kalina, Petr Komín a nesmí samozřejmě chybět ani náš maskot, berlínský Bechtan Medvěd. Tak brzy na viděnou.